Dobývání probíhá tak, že tady máte přehled, tady je počet obránců, každý level pevnosti zajišťuje 1000 obránců, bla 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 bla, tady jsou nějaký prostě další bodíky, modifikátory a všechno, milion toho je, to je naše armáda tady a tohle je nejzásadnější. Každý kolo v uvozovkách se hází kostkou. A vy máte něco padne, každý kolo míněno vždycky, když doběhne tenhle ten progress bar. A vy máte, ono něco padne, že jo, když se hodí. Naposledy padlo 14 tady. Když padlo 14, tak to bylo, že obránci mají nedostatek vody. Jo, což byla šance 14%, že se tak stane. A stalo by se tak, pokud bychom hodili 14 nebo 15, hodili jsme 14, mají nedostatek vody. To jim sníží, nebo respektive to sníží tenhle ten modifikátor těch minus 21. Čím jakoby je to menší, respektive větší, čím víc je tam procent, že? Tak nám narůstají ty šance na taky ty zásadnější události, jako je ta ten nedostatek vody, že to Defenders desert, to znamená, že desertují obránci, anebo že se vzdají. Jo? Vidíte, že se vzdají, potřebujeme hodit 20. A na to je šance 0. Což se nedivím, když házíme kostkou, která je 14 stěna, tak nemůžeme hodit 20. Ale dobře. Tím, jak zvedneme těch minus 21%, většinou to je kolem třeba 35 nebo 40% padne ta pevnost. Záleží na štěstí. Je to takový RNG. Tak, ale teď to doběhne a uvidíme, co tam bude. Tohle to bude jako dost jiný takový let's play, asi než jste zvyklí od spousty podobných. Jo, status quo, nic se nestalo. Na to je myslím, že největší šance tam, status quo. 21%, no není největší, ale jedna z největších. Většinou tyhle hry, ty lidi hrajou jakože prostě klik, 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 protože to znají a dost často to sledují lidi, kteří prostě ty hry znají a hrajou to na velké obtížnosti a plně nějaký achievementy těžké a takové věci. Já to prostě nehraju, nehrál jsem, neznám tyhle hry moc tolik jako oni. A takže tahle série je spíš jako o tom to tak nějak jako přiblížit podobným lidem, jako jsem já asi. Nebo ukázat, že i ta strategie jako, ona je docela náročná na množství informací, ale není úplně jako těžká, si myslím. Co je tohle? To vůbec neznám. Tohle to uchazeč, podpora uchazeče. Takže jako když se hraje dračák, stojíš před dveřmi, hoď si 6, neprošel si za dveřmi, stál jedle. Jo, jako v podstatě jo, protože tyhle paradox hry strašně vycházejí z těch starých deskovek, z těch starých dračáků, z těch starých různých papírových her, nebo z těch gamebooků, že jo, co jsme hrávali kdysi jako malí. A Je tady spousta házení kostek, který nevidíte, prostě tak se to vypočítává, jo, jsou tady různý vzorce, jak co vypočítat, tohle z toho. Funguje to v podstatě tak. Tohle z toho je, the following people support one of the pretenders. Následující lidé podporují jednoho z následovníků, teď já nevím, jestli to je jako následovník nebo něco. Onomastit, to zní docela urážlivě, podporuje Melagera Lagida, toho jsme nevyslali na olympijské hry. A když se podíváme sem, teda na vládu, tak Lagid, to je následovník. A jak si můžete všimnout, tak tohle je podpora v následovnictví. 1999, 1997. Tohle je naše, jo, on to vlastně z naší rodiny, ok. Jo, ale tohle je prvorozený syn, ne? 23, 21, jo. Prvorozený syn, takže má prostě následovnictví. Ale někdo tenhle ten týpek podporuje toho našeho druhého syna. Oni jsou přátelé, ale jsou tady rodina prostě. Není ani ženatej, nic. Nemá děti, nic. My pak můžeme dělat různý věci, z něho udělat přítele, podplatit ho, nebo mu dát volnou ruku, ať si dělá, co chce, poškodit jeho reputaci, a, nebo požadovat podporu toho následovníka, myslím, že primary heir attraction, jo, toho primárního následovníka, což je ten náš prvorozený syn. Stalo by nás to 25 oratory. To zatím asi nemusíme řešit. Akorát nevím, proč to tady furt
visí. Jo, to je jeho podpora, tady podpora pro Ptolema, toho hlavního, tady další a tady toho, pro toho Maligida. To, že nemá tak vysokou lojalitu, způsobuje, že podporuje toho. Okej. Hele, už jsme na 0%. Tady sbírá armádu, aby se nám postavil statečně. Já nevím, proč toho týpka mám na poušti, ztrácím akorát jednotky. Ptolemaios, původní myslitel. Získáváme, co jsme získali. Původní myslitel, jedna Marshall, Siege Ability plus 10%, to je krásný. Tak, my bychom ale měli taky spravovat ty naše provincie, protože máme spoustu peněz. A měli bychom něco stavět, že jo. Když se podíváme, tady máme přehled těch měst všech v té provincii, okej. Okay. Tady máte populaci, tady máte to, co se tam pěstuje. Tak, a nemáme tady vůbec budovy, jo, tady je, tohle to je spodní, centrální delta, nebo střední delta, nebo centrální delta, tady máte další přehledy, jako o tom, co to je za kulturu, za náboženství a tak dále, tak dále, tak dále. Tady máme budovy, můžeme postavit až 3, máme 0, E-Fox mi píše na streamu, na Twitchi, zdar, jaký je ten imperátor, zdar, přijď se podívat na stream. Zrovna streamuju. Okej. Okay. Ach jo. A my můžeme stavět, jak jsem říkal, trh, tréninkový camp, pevnost, anebo sípku. Ekonomický budovy, trh a sípka, trh dělá místní daně plus 5%, příjem z obchodu plus 5% a plus místní civilizace plus 1%. Civilizace je zase něco, co vám dává spoustu dalších různých bonusů. Hlavně spokojenost. Protože to je něco, v rámci čeho jsou ty vaši občané, citizen, jsou spokojení, že mají civilizační nějaké, nebo že ta vaše říše má vysokou civilizaci, úroveň civilizace. Tréninkové kempy zase pošli odkaz. Okej, okay, wow. Proč mě má vůbec v přátelích ten člověk? Já ho neznám. Já myslím, že mě... Každá ta populace totiž chce trošku něco jiného. A tady vám to přidává spokojenost. Jo, hele, tribesmen třeba. Místní tribesman, místní kmenovej, nebo člen té kmenové populace bude mít happiness minus 20%. Spokojenost minus 20%, když tam bude moc vysoká civilizace. Takže jako když hrajete za kmeny, nechcete mít vysokou civilizaci samozřejmě. Tohle je spokojenost těch jednotlivých populací. My si tady postavíme asi trh, co já vím. Máme docela dost peněz, takže postavíme tyhle ty věci. A sýpku tady asi úplně jako stavit nemusíme. Počkej, to není 50, 50 je populace, nebo co to je? Jo, je to populace, protože já jsem tady, což je tady, 23, což odpovídá, 8, 15, 23, ok. Takže sípku, postavíme asi všude, tady můžeme až 6 budov, wow. Dobrá, hele, pojďme tady postavit trhy. Čím víc peněz budeme mít, tak tím líp asi, že? Tohle je něco, do čeho jsem vůbec ještě jako nezabrousil, protože jsem nehrál za ten národ, který by mohl mít tolik peněz a mohl stavět tolik budov. No, tady je spousta budov. A tak. Kolaps. Oh shit. Teď jsem utratil všechny peníze. Počkej, kolaps, co se stalo? Tohle to jsou věci, které se vám... To jsou náhody. Jo, přesně jak v nějaký deskový hře, kartička náhoda. Líznete si a něco se stane. Což je fajn, to mě na tom strašně baví, že se po každý stane něco jiného a nevíte, co se stane. A není to tak jako předvídatelný úplně.
Tenhle ten týpek, Niko Kreon, byl zodpovědný za dohled nad těma pracema, bla. A jeho vlastně to, že jsme ho tam umístili na tu pozici, tak byla obrovská chyba, bla. No prostě dělal špatnou zprávu, dělal špatnou práci, ty věci, co se postavily asi, tak spadly a byl to strašný okay. Tak, my můžeme zaplatit peníze těm obětem, protože u toho zřejmě umřeli lidi. Shit. Což je 206 peněz. Au. Máme 199. Ještě, že jsem teďka utratil všechny peníze. A nebo ho můžeme zbičovat. Hej. Takže, teď to bude na vás, čete. Buď to zaplatíme rodinám a on ztratí 25 popularitu, má v současnosti jenom 8. Nebo my získáme 5 popularity a stane se jedna ze tří věcí. 50% šance se stane, že on, když ho zbičujeme, tak 50% šance, že on přijde o 40 loyalty k nám, vůči nám. 25% šance, že bude zraněn a 25% šance, že zemře. Dej mu, bič. Akorát je takový blbý, že ono vám to neukáže, co se vlastně děje. to je blbý, to mě docela štve. To už jsem taky viděl na jednom právě tom streamu, že... Já si nepamatuju, kdo to byl. To byl tenhle sen? Ne. Onomastit? To je jiný. Sakra, co se s ním stalo? Nefarit. Tady je spousta ženských. Nevím. A to je škoda, že vám to neukáže, co se s ním stalo. Jsme na 7%. Když umře, tak nebude stejně loajální. Jo, to zní dobře. 7%, teď bude 21%, hejo, 21, to skočilo docela rychle, protože ono tam je, myslím, že ještě 14% stupínek. A protože byl nedostatek jídla, což je taková jakoby závažnější událost. Tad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 
11 kohort, to je veškerá jeho armáda, minus, ale je v plusu, jako měsíčně je v plusu, ale má minus peníze, a 19 000 manpower, ale 28%, tak my stavíme teda nějaký ty trhy všude, což by nám mělo dost přinést prachy, protože budeme, vlastně ten trh vám dává místní příjem z daní a z obchodu, my z daní bereme hodně, z obchodu taky něco, a přidá ten místní level civilizace. Otroci nejsou úplně spokojení. Jako jsou, ježišmarja, teď mají 80% spokojenost. Co by chtěli? Okay. Důležitá je ta lojalita těch provincií, ale to budeme řešit asi primárně, až budeme něco dobývat. Tak, 42%, každou chvilkou, hele, teď už bychom měli mít 36% šanci, že se vzdají, když hodíme, nebo, že padne 20 až 24, a že se vzdají. Takže teď už by to teoreticky mohlo padnout někdy. Obránci utekli, už tam je jenom 726. No co, dostal po hubě a šel domů. To dostal po hubě každopádně, ale mě by zajímalo, kde je a jakou má teďka aktuálně lojalitu. Ale jestli nepamatuju to jeho jméno, pitomí. Možná to zrychlíme ještě o něco. Tak. Zvítězili jsme to obléhání. Zajeli jsme dvě populace. Jedny otroky jsme přijali do Alexandrie a jedna populace zemřela. Ups. Magid získal 1,9 popularitu, nebo ten Atan. Budeme říkat Atan. Atan získal 1,9 popularitu, blak. Tak, a teďka se můžeme zabojovat. Jeho armáda je složena ze 4 kohort lučišníků, 2 kohorty těžké jízdy, 2 kohorty
lehký jízdy a 3 kohorty lehký pěchoty. My nevíme, co má za zvolenou taktiku, to se dozvíte až v bitvě. Jeho admirál, jeho generál je sedmičkovej, což náš taky. Má dost jízdy, to znamená a střelce, takže pravděpodobně zvolí, si myslím, skirmiš. On je dost problém, že ten počítač často nevolí nic, zůstane na shock action. A kdyby zvolil ale skirmiš, teda zajíce, tak bychom chtěli zvolit envelopment, protože budeme mít plus 10% výhodu proti němu. Když bude mít ale shock action, tak budeme mít plus 10% nevýhodu. Necháme to takhle. Necháme to takhle a přejdeme tam i s tou druhou, ta tam dojde pak, ale on zdrhá, protože bitva by byla vyhraná, ale nestihl. To bylo tak rychlý, že jsem se na to ani nestěčil podívat. Ok, tak tady je výsledek bitvy a nevíme ani, co měl za taktiku, protože to bylo strašně rychlý. Přišel o 3725 vojáků, měl 1300, blablabla, získali jsme popularitu. A jo, ok, takže tak, on se bude stahovat někam. My budeme dobývat další věci. Možná můžeme tu válku ukončit teoreticky. A ještě to zapauzuju. To je ta provincie, kterou jsme si předsevzali a to je tohle ten zbyteček. Víc nám nechce dát. OK, takže zatím. Jo a nesmím zapomínat, protože vy tady můžete zažádat o tohle plus o prachy. Jenže on... On má 140 peněz. Kde získal 140 peněz? On má 140 peněz. Nemá. OK. Možná ty peníze jdou od těch vašich lidí, co máte. Nebo... Od těch jeho nějakých rodin nebo rodů, co tam jsou. Počkej, já jsem to nedo... Aha, shit, já jsem to musel už dobit. Co tam jsou, protože ty jsou... Každá ta postava... Já nevím, plácnu. Vezmeme tohohle týpka. Má nějaký bohatství svoje osobní. Tak a blíží se White Peace, Bílej mír, což je takovej, to mě trošku vadí, protože vám se tady, jsem si skvěle zapatlal brýle, vám se tady neukazuje jedna zásadní informace a to je, kdy nastane ten mír, protože ten mír bude znamenat to, že vlastně myslím, že se nic nestane, že jo? White peace may be enforced, bla. Jo, jakože, co jsme si, to jsme si, myslím, je to tak? Nevím, každopádně tady není napsáno, jako kdy nastane ten bílej mír. Já můžu vzít další provincie teďka. Ty kapitolky, ok, nemůžu. Můžu vzít ale to, co jsem teďka dobil, v podstatě. Protože další hlavní města jsou až tady. Takže my v podstatě můžeme asi říct, hele, to jsme dobili a zbytek dobijeme příště? Asi jo. Asi to bude potřeba. OK. Nebo můžeme ještě zkusit dobít ty další ty. Já právě nevím, Bílej mír, jestli to je jakože... Když se pak motají ty ostatní hry, jestli teda jako dostanu to, co jsem dobil, anebo čau smůla, nic nedostaneš. Tohle ještě dobijeme. Co dostaneme nějaký věci, minimálně nějaký populace, nebo něco takového. Jo. Co jo? Řekl jsem dvě věci a jo. Populace, hele, otroky jsme zajali, tady něco, otroky jsme zajali, výborně, a jedni zemřeli. Škoda, nemůžeme, a můžeme... To jsou města jednotlivý, můžeme, aby byly...
aby byli ti, jak se tomu nadává. Vazalové. Tady je, tady prostě není čas, no. Okej, nic, uzavřeme mír. A necháme to. Necháme to zase na příště. On klesají peníze, okej, boom. Čau. Dostali jsme 131 peněz, uzavřeli jsme mír. S těmahle půjdeme zase domů teda. Šup. Ten mír. No to vím, že ten mír, oni, že mi kdyby se nebavil, ale já jsem řekl, že buď to ten mír dopadne tak, že white peace znamená, že dostanu to, co jsem dobil, anebo že nedostanu nic a vrátí si to jako, jak to bylo před válkou. A ty jsi řekl jo. A teď, když se tě ptám, co jo, tak ty ten mír. Omen power. My budeme potřebovat omen power v podstatě na jednu věc a to je změna náboženství těch jednotlivých populací. Další, pokud se nepletu, další válku budeme moci vyhlásit až... Píše se to tady někde? My máme mír, to je tady, myslím, že ne. Ne, exporting, truce, tady, mír, blablabla, my jsme tady. Další válka, wow, 8 let, ouch, ok, nevadí. Počkáme, vydržíme. Ten čas tam asi není schválně, sorry, kapsloch. No, to nevím, jestli je schválně nebo ne, každopádně je to otravný. Tak se nám postavili teda trhy všude, ale úplně to nezvedlo příjmy tak, jak jsem si představoval. No, on je problém, že se nám dodělávají ty jednotky, takže to zase lehce klesá kvůli tomu. White Peace, nedostaneš nic, mám pocit. Já si říkám, no, protože v jiných hrách je to zase jinak pojmenovaný. Oc. Přátelé přes hranice? To máme nějaký, s jakým si píšeme? Co to je? Archigramateus, ježišmarja. Archigramateus, to je jak nějaký gramrnaci. Ptolemaeus blablabla, je přítelem, má přátelé daleko za hranicemi, often trying to use his network, blablabla, he believes his friendship could be put into use to increase their opinion of us. OK, takže my zaplatíme 100 peněz a Nabatea získá 20 bodíků jako k nějakým názoru na nás. A on získá Rofet, tenhle... Ne, ten náš, ten Jouda. U nich, okej. Okay. Dobrá, a nebo ten náš Jouda ztratí lojalitu, což se mi nechce. Takže zaplatíme. Tak, a já si strašně nutně potřebuji odskočit. Takže si, nic lidi, mějte se, jdu spát zítra zase z práce domů, měl jsem teď pracovní týden posunutý, úterý, pátek, místo pondělí, čtvrtek. Jo, to byl svátek, ne, tam byl, ježišmarja, LG, no tak se měj hezky. Šťastnou cestu, ať bezpečně dojedeš a zase někdy, hele, a já si jdu odskočit, tak zatím. Chtěl by to dva emoty, ZVC Time a Dr. Think. Jo, VC Time, ten určitě půjde do zásoby. Já bych si měl asi udělat nějaký přehled emotů, který bych chtěl případně to, případně použít, nebo si nechat. Udělat, ale zatím teda budu mít možná za 8 odběratelů ještě budu mít možnost 3, no. Teď jsou tam možný 2. Teď mám možnost 2 emotikonky, tak uvidíme do budoucna. Takže, to je jedna věc. My jsme teda skončili válku s nima, až za 8 let budeme moc další. Já si myslím, že jedna armáda by tady teoreticky mohla stačit, protože ty se z toho dluhu budou dostávat dlouho. To znamená, necháme tady našeho hlavního, nebo zatím hlavního, Atana vojevůdce s jeho 15 000 armádou. Zbytek můžeme když tak doverbovat, při nejhorším to nebude problém. Sedmou armádu však, nebo Stratos, co je Stratos? Nějaký. Já ten vojenský žargon antický, ten fakt neznám. Aris. A budeme mu říkat Aris, budeme to říkat s kratkama ty jména. Aris pojede zpátky tady k deltě Nilu. Naši velcí nepřátelé jsou Kuš,
kuš. Nebo velcí nepřátelé, no, jsou, nemáme se rádi prostě, řekněme to takhle, nemáme se rádi, nemají s nikým žádný vztahy, aliance, to je příjemná změna oproti těm kmenům, protože tam je každý s každým v alianci a s nějakým, mají nějaký obraný lidi a všechno. Nemá moc velkou armádu, má za to slušnej manpower pool, který je jako možnost verbovat lidi, množství lidí, který může naverbovat, a peníze taky nemá špatný, nemá ani úplně marný příjem. Těhle taky nás nemají úplně rádi. Hele, otázka je, jestli se rozšířovat takhle dolů, anebo tady dobít Judeu. A přivítat za 299 let Ježíška. ty nás taky nemají rádi. Židi a nemají rádi Egypťany? Dvě kohorty, ok. Kolik bude potřeba na 4? Hele, to nevím, to se mi ukáže, až budem klu těch 25. Ono to je někde napsaný na nějakým tom Twitch blogu, ale z hlavy to fakt ne, to ti nepovím. Že bychom si, co je tohle? Jo, to jsou ty, který jsme lepšili vztahy teďka. Ale ne moc, furt máme blbý vztahy. Ježišmarja, jak se jmenuje tohle z toho? Já mám bordel v tom blízkovýchodním zeměpisu. Golandský? To nejsou golandský. Jsou to golandský? Nejsou to golandský? Golandský jsou to... Já nevím. Na Judeu nesahat. Přijde čas. Takže tuhle armádu pošleme semhlec. A teďka si vezmeme na paškál tyhle z ty. Vezmeme si na paškál tyhle z ty. To myslím, že bude tak ideální cíl. Hele, můžeme si dát Omen, Nomen, můžeme zvednout Manpower, chceme zvednout Manpower, asi úplně ne. Daně asi taky ne, Manpower, nebo zvedneme Manpower. Budeme válčit hodně, budeme agresivní za ten Egypt. Tak, a my budeme potřebovat, můžeme importovat mimochodem, takže... Vzhledem, že Alexandrie je velice důležitá, můžeme do Alexandrie importovat dřevo? Nemůžeme, nikdo nechce. Tohle to je vaše obchodní cesty. Máme dvě, protože něco importujeme už a můžeme až tři. Co ty chceš? Jo, to je furt von a chce po mně, no to víš, jo. A tady máte přehled všech surovin, je to rozdělené na strategický, suroviny růstu, populace, vojenství a ekonomie, technologie. Každá něco přidává, je tady milion zase modifikátorů všemožných. Tohle jsou ty strategické, tady železo pro těžkou pěchotu, koně pro jezdectvo, dřevo pro triéry, že, abychom mohli budovat loďstvo tak nějaký. Třeba víno zvedá spokojenost těm freemenům, olivy zase zvedá spokojenost otrokům, datle zvedá spokojenost těm svobodným, městská, ty kovy, ok, wow, to je ta bylinka, to jsme tady minule říkali, jsem to zapomněl ten název zase. Kmenovým příslušníkům to nepotřebujeme vůbec a třeba barviva, ty importujeme. Teoreticky bychom je mohli importovat i třeba semhle, ale tady nemáme žádnou obchodní cestu, jak to že ne? Tady taky nemáme obchodní cestu, ok. Ne? Vidím někde přehled obchodních cest. Mimochodem, dají si pak stavět i cesty. Pochod času? Aha, už jsem si myslel, že jsem zemřel. Ne, nezemřel jsem. Jsem jenom dementní. Nikdo to nebude klipovat. Kult s... What? Serapis kult? What? We cannot ban to foreign influence. Nějaký kult tady rozmohl, nějaký nešvar. A tohle z toho, kdybychom ho teda jako přijali, tak ztratíme 50 legitimitu. Takže jako vládnoucí asi rodina, rod.
a spousta dalších modifikátorů, to asi není úplně ideální. A my můžeme, we cannot bend to foreign influence, nemůžeme se ohnout před, nebo sklonit před, před cizím, cizími zájmy, nebo cizím, nevím, nespomenu si už. Dáme tohle z toho. To nám přidává 5% k technologii. A Maneto, Hierophant, to zařídil on? Ty parchante! Nestratí pozici ve vládě. Takže, jop. Hierophant, to je něco jako kněží. Ha, my to můžeme zase dosadit. Ha! Okej. Okay. Oh, 100% lojalita. Tady ten Magas. Ten Magas Magit. To je náš olympionik. No, to víš, jo. Jdeš tam. Že by můj první klip. Dlouhá sprcha. A, ah, Tanaka-san. Nazdar. Nazdar, nazdar. Je zajímavý, že teda... lofty ambitious. It's fairly known, but it's been lobbying more urgent of his suitability and deservedness. Wow. Just give him job. Komu? We should approach this carefully. Perhaps later. To je ten týpek, kterýmu jsme to vzali, nebo? Jo. To je ten týpek, kterýmu jsme to vzali, tak jemu se to nelíbí. A, nebo to možná není on? A, ale je to teďka ten novej, ten Magas Magit, který jsme dosadili na, to, na tu pozici. Hele, možná pozdějic. Já tě tam teďka nebudu dosazovat, kamaráde. Ježíš Maria, oni budou, oni nás... No, tady máme tu cestu, tu trasu. Potřebujeme dřevo, koně ne. Hele, dřevo, tady dřevo, okej, okay, výborně. Ze Selucid. Výborně, Sofén. Paráda. Tak, můžeme dovážet dřevo. Já se chci podívat, jak se vyrábí lodě, tady vezmeme... Triery, boom, můžeme tady, uděláme boom. Ptolemaius je zase nemocnej. Dysentery. Co je ta dysenterie? To jsme se koukali minule. Už jsem to zase zapomněl. Dysentery. Uplavice, uplavice. Okay.